Když před 30 lety vznikla samostatná Česká republika, tak v rámci tohoto procesu začala psát své dějiny i současná vězeňská služba České republiky. Její generální ředitel Michailidis při příležitosti setkání k připomenutí tohoto výročí zdůraznil, jak těžká je práce příslušníků a zaměstnanců ve věznicích. Mezi oceněnými byl i zaměstnanec věznice Příbram, který tam nastoupil před více než 50 lety. Mezi dalšími oceněnými byli také předchozí generální ředitelé či příslušníci z jiných ozbrojených sborů. Vyznamenání za spolupráci obdrželi také kolegové z vězeňských služeb ze Slovenska, Polska a Maďarska. Výročí 30 let vězeňské služby České republiky si zaměstnanci, příslušníci a hosté připomněli v prostorách rezidence primátora hlavního města Prahy za osobní účasti primátora Svobody, který také akci poskytl záštitu.